věčný prospěch. Navede, to musí působit tak, že myslíme na blaho všech, ale ve skutečnosti použijeme tak, abychom se zajistili věčné vítězství ve volbách a věčný přísun z městské pokladu. No jo, ale co to má být? Nikoho mě nenapadá. No musí to vypadat, že myslíme na blaho všech. Tak ho použijeme pro blaho všech. Rozdáme ho. No to ne. Vy jste se zblázil. Navíc žádné chudé tu nevidím. A kdo je chudý, je to jeho vlastní vinou. To je pravda. My se o občany města staráme dobře. Necháváme vařit polévky pro chudé. Nikdo neví, co nám to stojí. Navíc děláme různé slavnosti. Je to jejich problém, že to nechodí. Pánové, mám nápad. To je ono. Necháme o zlatáky rozstavit. A ty soky je mi pokud. Zasadíme do ní drahé kamery. Přijímte si představit ten impozantní pohled. Prostaví nás to pod celém světě. A naše pozice na radnici budou neodřesitelné. Ano, všichni musí vidět, jak se v naše město žije. Bude to nádhera. Představte si, jestli se tam byli lidi, všichni se naši zašeklávají. Už si to představuji, je to skvělý nápad. To musíme všichni zrovnosti. Celá ze zlata, místo očí safíry, místo knoflíků rubíny, rozáří celé naše město. Celý svět uvidí, jak se o město dobře staráme. A znovu vyhrajeme volby. A znovu! přece kraší. A zase! Jdusi, jsem šťastný princ. A proč tedy pláčeš? Stojím vysoko, tak vysoko, že vidím všechnu bídu tohoto města. Proto pláču. To já žádnou bídu nevidím. A to umím letět pěkně vysoko. Už nepláč. Nikde žádná bída není. A buď veselý. Já jsem taky veselá. A víš proč jsem veselá? Já ti to tedy povím. Jsem veselá, protože letím do Egypta. Myslím na zimu. Tady bych v zimě umrzla. Ale v Egyptě budu vonil a rozmlouvat se lebe se líbí. Bude to nádhera. Ale už musím letět. Abych to stihla. Už jsem se moc zdržela. Prosím, pomoz mi. Jsem pokryt drahokamy a zlatem. Nepotřebuji je. Mé drahokamy by dokázaly tu bídu zničit. Kéž bych se tak mohl odpoutat od tohoto podstavce. Sám bych se o to postaral. Ale nemohu. Tak už je to dáno. Prosím, buď mým poslem. No dobrá.
zájmu tě mám. Stejně nám ujídáš. Jdeš do města a prodej svůj kabát. Ale tatínku, když prodám svůj kabát, tak přece zmrznu. To je mi jedno, stejně si k ničemu. Matka si tě měla vzít sebou. A co by s tebou takhle dělali? Pokusíme se
Thank you.